Prezident Miloš Zeman strávil v Královéhradeckém kraji celkem 3 dny. Navštívil Dobrušku, Trutnov, Dvůr Králové nad Labem a poslední den také Rychnov nad Kněžnou. Páteční program zahájil v Kvasinské automobilce, kde diskutoval se šéfy závodu. Mluvilo se hlavně o plánovaném rozvoji průmyslové zóny a 7miliardové investici. Je strašně příjemný, že vrcholný politik České republiky dokáže přijet a uznat, ocenit výsledky práce českých lidí a speciálně nás tady v Kvasinách, takže pro nás je to veliká čest. V tomhle originálním vláčku si pak prezident spolu s hejtmanem Lubomírem Francem prohlédli novou svařovnu. Ta vyrostla nedávno na zelené louce. Je to hala se supermoderními technologiemi. Vyrábí se tady například nový Superb. Automobilka ho veřejnosti představila teprve den před prezidentskou návštěvou. Přesně tímhle vozem bude Miloš Zeman už od června jezdit. Sám si ho proto prohlédl a vyzkoušel. Pan prezident má vůz v té vrcholové výbavě, který vyrábíme, je to výbava Laurin a Clement s tím, že je vybavená opravdu v té nejvyšší verzi, třízónová klimatizace, PON 4x4, DSG převodovka, nejvýkonnější motor, 206 kW plus specifická výbava, kterou nemůžeme detailně rozebírat. Ještě diskuze se zaměstnanci, předání daru a pak se prezidentská kolona přesunula do Rychnova nad Kněžnou. Na nádvoří Kolovratského zámku hlavu státu vítal starosta Jan Skořepa. Já jsem kdysi jezdil do Ostravy, do Tchazu, a když jsem tam dělal generální ředitel, jenom 2 roky poslední. Setkání s radními a zastupiteli předcházelo ještě 10minutové soukromé jednání Miloše Zemana a rychnovského starosty. My jsme si tak povídali, řekněme, o životě a když to řeknu upřímně, tak jsem panu prezidentovi opravdu řekl, že občas mě to jako něco vadí a on mě na to odpověděl, což mě překvapilo. Tak mě na to odpověděl, já vím, musím si dávat víc pozor. Čili je i do určitý míry, dokáže přijmout něco jiného. V každém městě, které prezident navštíví, se organizuje setkání s občany. Do Pelclova divadla dorazili skoro 400 lidí. Před ním Zemana vítalo několik odpůrců s červenými kartami. Průměrný počet účastníků těchto demonstrací, jak jsme si to počítali, je 4. Z toho logicky vyplývá, že je to nádherná pastva pro novináře, protože i úzký teleobjektiv dokáže zachytit 4 osoby. Při besedě se prezident vyznal ze svého obdivu ke Karlu Poláčkovi. Mluvilo se o politické situaci, o starobních důchodech nebo o konfliktu na Ukrajině. Pak Miloš Zeman připnul prezidentskou stuhu na vlajku města a dostal od starosty Jana Skořepy dary. My jsme panu prezidentovi nechali vyrobit takovou keramickou plastiku, která v podstatě je jakousi soškou nebo keramikou staré rychnovské radnice a před ní je těch 5 kluků, o kterých psal pan Karel Poláček jako nejznámější rodák z Rychnova. A u té plastiky byla připojená kniha, bylo nás 5. Sice to není žádné první vydání jako Babička na kraji, ale je tam u toho kniha. Už ve středu večer prezident pozval na slavnostní večeři osobnosti z regionu Rychnovska. Mezi nimi Jana Tydlitáta, Josefa Kráma, filmaře Jaroslava Dolečka nebo zbormistra Karmíny Karla Štrégla. Jsem chvilku pátral, jak k tomu došlo, že zrovna moje jméno se tady vyskytlo, ale pak jsem pochopil, že asi byly pozvány osobnosti z regionu, které se pohybují v kultuře a třeba mají nějaký výsledek, dejme tomu, nebo o nich je slyšet, nebo jsou vidět v médiích a podobně, tak asi to je ten důvod. Ne? Celé 3 dny bydlel prezident Miloš Zeman se svým týmem v letovisku Studánka. Odsud vyrážel na pracovní cesty do celého kraje. Jak sám přiznal, nic jiného než hotel si prohlédnout nestihl. Představa, že budu mít ve svém nabitém programu čas rajzovat kolem okolí rekreačního objektu, kde mě nechávají přespat, bohužel není možná, protože ten program je tak nabitý, že večer nebo pozdě v noci přijedu, ráno mě exhumují a já vstávám pln energie do dalšího pracovního dne. Rychnov nad Kněžnou se jako hostitelské město prezidentské delegace rozhodně osvědčilo. Už teď je zřejmé, že příští rok přijede Miloš Zeman do Královéhradeckého kraje znovu a navštívit by měl hlavně menší obce a historické památky.